Kristýna Blažková z Kristýna Lavra, stáje Aliance Jičín, připraví se Petra Pavličková a Eliška Petrova. Tak ona se to asi tak čte, víš, takže si asi mysleli, ne? A ty se to, jak jsi to nahla, jak jsi to nahlašovala? No tak. To byl nějaký debil asi. To ženská, že ho stará, to mě se co to šíjí, tyjo, ale... Yeah. Oni schodili. No, schodila, no. Ještě dělám to. Na pojde, za chvíli verče. Ty jo, nemlaskej na ní. By to měla nechat víc na ní, no. Jen toho... Hodná! Ty byš mi ani pomoct? Ať to stihnu. Ale koukej. To je Kristýna Blažková, Kristýna Lavra, stáje Aliance Jičín. Připraví se Veronika Špačková a Saša Kotlanová. Aliance Jičín, běží to stáje. Ale, no stáje, jakože stáje. Kde běží? Laura. Kajdlen. To má čas. Nemlaskej! No, ona ji potom máme zpátky, že? To bylo víc samý platí. No. Mohlo to být čistý. Mohlo, no. Na ní budeš pospíchá. No, ona pospíchá a pak ji máme zpátky, jo. Ne, 67, 94,